Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 49. Je nadepsána zlomky a prohlížíme si úvodní žlutý rámeček, kde je napsáno: Smíšené číslo můžeme zapsat pomocí zlomku. Zlomky, které jsou větší než jedna, můžeme zapsat smíšeným po případě celým číslem. Tak to si trošku vysvětlím tady na té ukázce. Vidím zde dva kruhy rozdělené na třetiny a zabarvené tady je celý kruh, jeden, 2, 3 třetiny a tady jenom část, dvě třetiny, čili zabarveno máme pět třetin. Jo, to je tady napsáno. A těch pět třetin já mohu zapsat jako smíšené číslo, což je číslo, které se skládá z celého čísla, tři třetiny, to je jedna celá, a ještě zlomku, dvou třetin čili 5 třetin rovná se 1 celá, čili 1 a 2 třetiny. A co tady je ten příklad 5 děleno třemi? Vydělil jsem čitatel jmenovatele, rovná se 1. Jo, to mě říká, kolik je zde celých a ještě kolik těch částí, kolik těch třetin ještě zůstává pro ten zbytek. Tak fajn. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 třetin, 6 děleno 3 rovná se 2, to jsou jasně 2 celé. 7 třetin. 7 děleno 3 rovná se 2, takže to je 2 celé, ale zbytek 1 a 1 třetina mě ještě zbyla. No a co když je to v obráceně? Tady mám smíšené číslo 2 celé, 2 a 1 čtvrtina. Kolik je to jenom zapsáno zlomkem? Takže se to dělá, jo, vynásilbím počet částí, 2 x 4, 8 a ještě potom jednu k tomu. Jo, 2 x 4, 8 a 1 rovná se 9. Takže 2 a 1 čtvrtina rovná se 9 čtvrtin. 3 a 3 čtvrtiny, 3 x 4, 12 a 3, 15. Takže to je 15 čtvrtin. Fajn. Takže tyhle ty vědomosti my použijeme v následujících videích.